RoboSquash je hra na links a já doufám, že to nebude nějaká sportovní hra. Už to jede. Nevypadá to moc sportovně. Zmáčkni A nebo B. Tak zmáčkneme. Uvidíme. Nějaká válka. Šampion, to zní sportovně. Ale zatím ne, ne. Bude to něco válečného určitě. Budeme drtit nějaký roboty. Domination Galaxy. Budeme dominovat nad celou galaxií. Power Ups. Spotter. Takže bude to něco s míčem. Ale ne. Ale to zase vypadá jako nějaká logická hra. Jo, si mám vybrat planetu. Jsem dal jenom nahoru. A teď si vybírám, aha. Terrific. Out, proč to je veliká, sakra. Insane, cool, terrific. No moc jich tady není, takže dáme si třeba tuhle. Takže co s tím? Mám tady platovajec. Je to je tohle, to je takový ten ping-pong dopředu dozadu. Oni mi nedají pokoj s těma hrama, který mi překrývají to, kam chci vidět, ale tady je to aspoň průhledný, tato síťka. Mi to odpálilo oko. Takže to hrajeme proti sobě. Tak dobrý, tak to není klasický sport. Hele, já jsem ho trefil do zdi, takže opravdu je to squash. Sice nějaký divný. Ale celkem v pohodě. Nevím sice, jak ho mám porazit, protože on když bude chtít počítač, tak vybere úplně všechno. Že se musím spolehnout na to, že bude úmyslně blbej. Taky když se to nedá ovládat na myši, tak to je o to těžší. Ale počkej, ještě jsem nevyzkoušel, co dělá mačkání. Nedělá nic. Ne, sakra. Tady mám taky trošku problém, že nevím, kdy ten míč je už úplně u mě. Já jsem neviděl, nebyl jsem ready. Snad jsem neprohl. Kde je? Ježišmarja. Musím dávat bacha. No. Toto jsem asi nevyhrál. Jo, teď si vybírá on. Jo. Tak on má míč. Tak vystřel. Ale na to přijdu, to odhadnu. Když je tady jenom jeden nepřítel a to je míč, tak když už je blízko, tak to poznám. Takže já mám vybourat jako všechny tady ty kostičky, nebo co mám dělat? Já mu to mám prostě střelit mimo, ale mimo to ještě můžu vybourávat kostičky. Tamhle to oko, to je asi dobrý se střelit a dole jsou nějaký ty další dva, který mi to ukazovalo na začátku. Ty držky. A tamhle nějaký míč vpravo. No tohle teda jako... Dělej, střílej. A co se stane, když se tady všechno vybourá? To by mě taky zajímalo. A blbě, že já nemůžu moc mířit, tady s tím se moc mířit nedá. No. A ještě mi tady zůstane ta kapka roztříknutá. Že nic nevidím. Ale to je v pohodě. No já netrefím prostě nic. Ani kostku, a když už náhodou něco, tak kostku. No tak tohle mi asi nepůjde. Jak tak na to koukám. On si zase vybírá. To bude asi poslední život. Nebo kdy já prohraju. To bych taky chtěl jedno. Skoro ten míč, takový divný prouhatej, to sejmulo. Ale hlavu jsem sejmul. A můžu střílet, jos. Ne. Mohl jsem jednou, ne zase můžu, nějakou raketu. Takový mega výbuch. Co když sejmu tady to? No tohle, já jsem to sejmul. On chcíp, ježiš to je blbec, když jsem zrovna střílel. A já můžu furt střílet, dobrý.
Ne, já se teďka zabývám střílením, který vůbec nestřílí, nebo který už to nemám, no samozřejmě, no. Hele, do nechyt, nějaký blbej. Oko? Dobrý, mám oko. Prčí, jsem si měl pořádně přečíst, co to dělalo. Ale občas to něco udělá. Tamhle bublinu vlevo to udělalo. Jo, to ukazuje, kam mi ten míč poletí, kde mám bejt, kde ho mám chytat. Aha, to je ten spotter. On to spotne, on to proskoumá. To je dobrý. Někdo je tady nahoře. Tady dole, to chci. Jenže teďka chci už asi všechno. Ne, on má chcípnout hlavně. Ale taky bych mohl všechno vybourat, abych zjistil, co se stane pak. No co, když tady takhle budu celý den? Asi není dobrý úplně. Kdybych měl nějakou šanci to odpinknout nějak jinak, ale já jsem rád, že to odpinknu, a ještě abych nějak mířil, když mi přijde, že možná ani mířit nějak nejde. No, teď jsem nekoukal, kde to ukázalo. Konečně se něco odbouralo. No teda ne, kdyby mi aspoň řekli, jestli má smysl mířit, anebo nemá. Protože mi to zatím přijde, že nemá. Odpinkává furt stejně. Když to dám do horní poloviny, to jde nahoru. Když to dám do dolní poloviny, tak to jde dolů. Že by? To dám vejš, tak půjde nahoru. Aha, sakra, ono to jde ovládat. Vypadá to, že jo. A teďka půjde dolů, jo. Že sice to jde úplně obráceně, než jsem si myslel. Ale ovládat to trošku jde. Každopádně mi to vůbec nepomůže. Já jsem rád, že tam stihnu zajet vůbec nějak, ještě abych s tím nějak mířil. No, tak nic, no, tak tady budu odpinkávat a budu doufat, že se to tam náhodou odrazí nějak. To tam mohlo být přece, no, konečně. Sakra. A nechci umřít, když už jsou tam jenom dvě kostičky, to už snad zvládnem. Nějakou náhodou vybourat, abych viděl, co se stane, jestli vůbec něco. Něco se určitě musí stát. Se určitě ukončí level a nevím co. Jako nerozhodně třeba. Ale já mám takový pocit, že se to ani nedozvíme. Takže, hele, už jenom jedna, tak možná se to dozvíme. Se to zrychluje. Nedozvíme, protože on chcíp, tak s tím jsem nepočítal. A vyhrál jsem. A nevedu ještě. Takže já si vyberu třeba tady tu planetu vzdálenou a začínám. Voko bych chtěl trefit. Dobrý, mám spotera. Teď bych chtěl ještě to střílení. A teď je to docela nepřehledný, když je tady toho hodně. Když to bylo vybourané, jak to bylo fajn. Teď vůbec nevím, co se děje. Jak to, že on to drží? Fuj. Žába. Rakety mám. No chcíp? Já mám rakety, já si můžu střílet, ale já jsem ztratil spotera, já můžu mít jenom jednu věc, aha, tak to je blbý. A nebo protože on chcíp, tak mi to zmizlo. Já jsem vystřelil někam do nikam. Protože to nevybuchuje. Třeba letos se střelit. Do prčic, kruciál, to není dobrý. No a teď on mi to trapně odstřelí, já se tam do toho snažím a chcípnu kvůli tomu. No a teď já nemám spotera. Už tady není žádný power up, sakra. Taky bude nějaká... Nějaký význam určitě bude mít to, když se ta věc otočí do žluta.
Ale to, jak tak koukám, tak asi mít vliv nebude, to je jenom nějaký efekt, aby to bylo zajímavější. No tak teď já tady budeme zase takhle blbnout. To je blbý, no, že se s tím nedá mířit. Já bych čekal, že když to poletí, odpinknu horní stranou, že to poletí nahoru. To by se dalo, ale ono je to přesně v obráceně. To se moc nedá. Ale jo, jsou tam jenom dvě, jenže já jednou prohraju a prohrál jsem. Když mám tady ten flek přímo uprostřed obrazu, že nic nevidím. Ještě k tomu je to červený flek a červený míč. Což je jako logický, že jo, když on se, ten míč se tam rozplác, tak to nemůže být zelený, když míč je červený. Ne, to jsem nečekal, že se to takhle odpinkne. Myslím, že to poletí až úplně na konec. Jen tak tady tu hru asi nevyhraju, no. Tak kde je? Já ho ani nevidím, on je asi tady. Jo. No, ale on chcíp, to je blbón. Nutně potřebuji spotera. To není spoter, to je žába. Jo, to je střílení. To je taky dobrý, ale ne tak dobrý, jsem úplně nechtěl. Jsem si to splet. Jak to, že někdy to takhle bouchne dole a zabiju to a jindy střílím jako třeba teď a nic. Jsem moc nízko, nebo co? Tam to jsem zastřelil taky takhle. V téhle vejšce, no. Nic, jak to, že to nejde zničit? No, konečně. Ale to zničil balón, ne? A už to asi nemám, už to asi nezjistím. Huba. Dejte mi hubu. To ještě nevím, ne, co znamená. Spotera vím, střílení vím. A huba je co? To je asi, hele, spoter. To je asi, že se mi to přilepí na tu pálku. Můžu si to namířit, kam chci. Tak spotter je hodně ulehčení, teda. Tamhle ten balon taky nevím, ale huba. Ale to měl on. No jo, drží mu to v hubě. Drží to. Nic nevymyslel, jenom to zdržoval. Když on to teď bude zdržovat furt. Nemůžu to odmáčknout já, když on to drží. Můžu, vypadá, že jo. A teď to odmáčknu. Jo, já zmáčknu. Co to je? Ufon. Ne, už nemám spotera. Se tady koukám, kde se to objeví a ono nikde. Aha, my jsme to všechno vybourali, tak přišel ufon. No, teď bych měl mít rakety. Skoro ho to dostalo. Ufone, sakra. Vlez do toho. Skoro. Ten blbec umře. Pane bože. Kolik mám? Hele, já vedu o stovku. Počkat, nehraju tady nějaký piškorky nebo něco. To nebude jen tak. Proč dole mám ty tři jako životy? Já mu to tady radši ucpu, kdyby to byly piškorky. A to bych měl ucpat radši tady. No, to bych byl už v čudu, no. Tak tady to bude asi lepší. No je to jedno. Spotera jsem říkal, že chci. Mohl být takhle. Jo. Byl to vůbec spoter. To nebyl zase Ježíši Krist. Hele, on si. To je zase střílení, já si to furt pletu. Spoter je voko. Ne, nezabíjejte mě, když mám střelby. Já furt nevím, co můžu sestřelit a proč to teď nebouchá, proč to teď bouchlo. Tohle? Jo, bouchlo. No, tak já nevím, kdy, kde, co a jak. Hlavně musím koukat po balónu. A ne po výbuších. No, tím to jde docela ničit. Balón! Já jsem ho neviděl, to dělá takový bordel, že nevidím, kde letěl, sakra. Jsem to tady mohl už vystřílet všechno. Zrovna takový tři kostičky už bývaly. No. Vozeť to nedávej, to je těžký potom.
Ale někdo vzal ten balón. Nevím kdo, ale nic to nedělá. Poslední kostička. Ufon přijde. Ne. Prostě ne. Ty jsi počítač, tak to tam střel, ne? No, konečně. Musel jsem to samozřejmě vyřešit já. A teď trefit ufona. Zase určitě radši chcípne, než aby trefil ufona. I to bych bral. Nějakou takovouhle hru jsem určitě hrál na arkádách, mám takový pocit. Vím, že jsem tam hrál takovou koulovanou s tučňákama, ale to nebylo ono. Ale určitě tohle není poprvé, kdy tuhle hru hraju. Ta červený flek mi dává zabrat teda. To skryje balón. Sakra, ten ufon je netrefitelný, nebo já nevím. Oni chtějí, abych prostě skončil. Ale to teda ne. Dobrý je, že mám ten flek tady uprostřed obrazu. A mohlo to být horší. Tak. Ježíš, mi ještě hrajem. Jak to, že jsem ho netrefil? Proč jsem to tak krásně vyměřil, že tam do toho vlítne? Asi to tak... A jde vůbec trefit? No jinak by tam nelítal asi, ne? Ale ten počítač se vůbec nesnaží ho zabít. A mně připadá, že... Hele, teď jsem ho trefil, paráda. A on to nevybral, asi díky tomu. Mně se zdá, že ten počítač totiž, když se mu nedaří, nebo takhle, když dlouho hrajeme, pinkáme spolu, tak on, i když by to vybral, tak potom udělá jako chybu a prohraje, aby to nebylo nekonečný. Tak já zkusím tady a propojit ty tři koule, jestli to má nějaký vliv. Tak a teď spotter, to je voko. Paráda. To je taková pohodička s tím vokem. No ještě bych... No ale když si teďka vemu rakety, tak já přijdu od toho spottera, to je blbý. Musím... Hele, on si vzal rakety. Ne. To jsem si vzal asi já, protože mi nefungoval spotter, ježiši. Já jsem si chtěl užít pohodičku. On má rakety. No, tak proč mi to sebralo spottera? Já nemám. No, on mi tady hází výbuchy. Jo, ono to je možná společný pro oba, jakože když já mám spotter a on si něco veme, tak mi to vynuluje toho spottera a on to má, tu raketu třeba. Takže já kdybych si teďka něco vzal, tak on přestane mít rakety, jo. Se mi nějak nezdá. Kde je ten míč? Tak hezky mi to šlo. Sebrali mi spottera, neřekli mi to. A takhle to dopadlo. Mám dva fleky. Dejte mi aspoň tu hubu, tím bych mohl nasměrovat ten míč na nějakou tuhletu kostku, kterou potřebuji vybourat. No, dejte mi hubu, no spíš bych si měl vzít, no, že s tímhletím zaměřováním v obráceným to je těžký. No. A vůbec nemířím totiž, protože to se nedá. To. A, něco trefuje? Jen si trefuji. Znič ty kostky. On dostal hubu. A jich chci taky. Já ji nemám. Ale on teď nebude mít rakety, ježíš, to je pako. Stačilo se střelit už jenom jednu. Hele, on ji sundal. Tak teď ufona. Ale ne, i na ufona by stačilo. Ta raketa by byla lepší. Ne, takhle taková škoda. Jsem to tak zmrvil na začátku. Ale furt vedu. Začíná on. Tak střílej. Dejte mi oko a budu spokojený. On si sebral. Já jsem sebral. Ten balón. Nevím, co to bylo. Musím se potom podívat znova, co znamenají ty věci. Balón nevím, co znamená. A on si sebral rakety. Spotter tam ještě je, čeká na mě.
Takže tamhle je huba, tu už úplně tolik nepotřebuju, tu bych mohl nechat, ale toho spotera byste mi mohli dát, abych byl v klídku. Tak jsem aspoň zničil kostku. Ty rakety nejsou dobrý, protože on je tam hodí. Sice to krásně vybourává, ale já přes ten výbuch vidím úplný kulový. Spotter tam zůstane snad do konce, nebo co? Kostička v tahu. No tak... Dělej něco počítači, ty to máš ve oku. Vypočítáváš ty trajektorie, tak to zaměř a hotovo. Nevím, proč bych to měl řešit já? Navíc já se ani nemůžu o kousek pohnout. Protože už to vypadá, že je to moc. Ale, zničil jsem to. No a mně přijde, že možná to ani v obrácení, že se to neodpinkává. Že se to prostě odpinkává náhodně. Nebo nějak. Ať jsem vejš nebo níž, tak furt stejně. Když mě to přijde v obráceně, no, když já to trefím tou horní stranou, tak ono se to odpinkne dolů, jako třeba teď. Teď bych měl mít hubu, mám hubu. Já si ale vemu spotera. Tak, vyměnil jsem hubu za spotera. No, když to odpinknu tím spodním, tak to jde zase naopak nahoru. Poslední kostička. Jsem chtěl říct, že to zvládnem do prčic. Takhle to vymrvit. Spotera jsem zahodil. Flek jsem... Druhý flek do držky, dobře, ještě lepší, no. Tak hůř to dopadnout nemohlo. Teď mě ještě zabije. Já mám takový pocit, že to bylo tak, že ten, kdo trefí toho ufona, tak ten protihráč už to nemůže chytit. Ten ufon mu to nějak nabije. Protože já jsem... Hele, on to nechytil ani... Počkej, ty parchante, pojď sem. Do prčic, rychleji jsem to měl hodit. Hele, tak ještě jedna šance. On si rozmyslel tu cestu, ten ufon. Já jsem to na něj tak připravil. No, ježíš, takhle zmrvený zase. Co to dělám? No, tak už nevedu. Tak se předveď. Jako opravdu nic netrefil, jo. No, takže co? Samozřejmě... A možná bych chtěl i ty rakety, ono by to bylo potom rychlejší, když bych to trošku odprásk. Je to sice potom komplikovanější právě kvůli tomu výbuchu. Ale zase aspoň můžu mířit. Tady s tím nic neudělám. Proč mi to odpinkává od té zdi, to je nejtěžší. A jestli tímhletím nějak ovládnu galaxii, teda to teda nevím. No, teď jsem sebral ten míč spotter. Teď jsem si nevšiml, kde mi to ukázalo. Musím koukat na spotera, sakra, tady. Tak, jo, teď to šlo horem. Nevím. Já bych chtěl aspoň vědět, jestli to má význam nebo nemá. Trefovat vrškem nebo spotkem nebo čím. Bych byl rád, kdyby nemělo a nemusel jsem se o to snažit. Ale podle mě to má tenhle smysl. Ale by to přesně opačný smysl, než by to mělo fungovat. No. Podle mě. No jasně, to tak funguje. Teď to odpinknu doprava, no. Ježišmarja, mám rakety, nevím o tom. A tohle odbouknu já. Ne, on to odbouknu on. Oni mi sebrali rakety, no tak to je podvod. Já jsem chtěl zabít ufona a já jsem ho zabil. Hele, já jsem ho trefil a on zmizel, ten nepřítel, a nemohl to tím pádem vybrat. Tak teďka budu ve vedení. Jo.
On tady má tři vedle sebe a čtyři spojený. To určitě něco znamená, no. Já už jsem tady rozdělený na dvě části, sakra. Já mu aspoň oddělím tady tu, kdybych vyhrál. Tak začínám. Vememe si raket. To bychom se museli trefit. Huba. Lepení. No, tak já si mu spotera. No, já jsem chtěl rakety vlastně. No, nevadí. Spoťák. Rakety, spoťáky v háji. Nevadí, ale nesmím se tady rozblbnout. Vždycky jenom jednu raketku. Odpinknout. Pořád mít oko na balóně. Proč to nebouchá? Nevím. Absolutně to netuším. Už tam konečně něco bouchlo. To úplně krásně trefuju. A nic. Sakra, jsem si vymazal rakety, že jsem se střelil ten balón. Bych to možná mohl startem pauznout. Tam by mohly být znova vypsaný, co znamenají ty bonusy. Ale pochybuju o tom. Takže to dělat nebudu, ještě by mě to kvitlo. Znám takový triky těchto her. Člověk si něco zkusí zmáčknout, ono se ho to nezeptá, vyresetuje mu to celý průběh. No, to nevybral. Co třeba takhle? Tak. Ale taky by tam mohl být jiný ufon občas, a ne furt ten samej. A nevím, já když odbouchnu, nebo když to přežiju. A nebo záleží na tom, kdo vyhraje až úplně na konci, když se bude hrát všechny zápasy. Ale zase to nevybral. To jsem hodil blbě, tak to bylo zbytečný. Vyplejtvání jední šance zničit kostku. Jsem mohl dát víc, úplně na konec jsem mohl jít asi. Do prčic. Sestřel aspoň kostku, prosím tě, když už tam takhle dlouho čumíš, tak poslechne. No a tamhle ta bude horší, ale jsi měl se střelit tamhle tu sakra. No, skoro. Co je tohle za počítače, který nemíří? Já! No se to nějak rozjelo ještě. Jak to? Tak tref to pro boha. On to netrefí. On to trefil. No a ještě ufon, no. Já mám dva fleky, on má dva fleky, to je kdo z koho. On ještě... Teď jsem chtěl říct, že on ještě nikdy ufona netrefil. A než jsem to dořekl, tak ho trefil a bylo po mně. Je tohle to normální? No, tak střílej. Sakra, je to nějaký nebezpečný, jak mě to tady ohrožuje. Asi si vemu spoťáka. Vzal jsem si rakety, to je taky dobrý. Takže už mám spoťáka. A rakety jsou v háji a je v háji asi i spoťák, protože on chcíp. Ne, spoťák, mám ho furt, to je dobrý. Spoťák mi zmizí, když on nebo já si vezmeme nějakou jinou věc. Si myslím. Teď si vzal jinou věc. Vzal si hubu. No a já kvůli tomu nemám spoťáka. Co to je za spravedlnost? Mám takový pocit, že on když má tu hubu a já zmáčknu, tak on to vyflusne, že nemusím čekat. A jak to, že mám teďka spoťáka? Když jsem ho neměl? Už ne. Nebo jsem ho jenom neviděl?
to je v tom případě pořád v pohodě, spravedlivý. No, hezky všechno takhle odbouchni, když máš tu hubu lepivou, tak se mi to líbí tak. Teď si ztratil lepivou hubu, protože tady u fon, to znám, to se mi taky stalo. Nebo rakety mi to sebralo. No prostě všechny power-upy nám to sebere, když je tady UFON. Skoro to bylo. No, tak to je blbý. No ježiš, on zastrefil UFONa. Proti tomu nemůžu nic dělat. Tak tohle asi nebudou žádný piškvorky, to prostě jenom si vybírám. Co chci a hotovo. Jsem myslel, že to má nějaký pokročilou funkci. No. To má pokročilou funkci, že teď chcípnu. Jasně, sežere mi spoťáka, ale já mám raketu. Ne, lepáka mám. Takže chci raketu, tak. Zraketím všechno. Ježišmarja, ten balon je asi nulování těch power-upů soupeře, protože já to nemám teď. Nebo nulování všech? To bych chápal. Když mám konečně rakety, tak on mi to vynuluje. Tak v tom případě je ale lepší nedostat se k tomu UFONovi a mít spoťáka. A prostě počkat, až on zhebne. Nebo zhebne takhle sám, no. To je mnohem bezpečnější, než se tam zkoušet trefit UFONa, který ho občas omylem někdo trefí a tím pádem vyhrál. No jasně. No. Tak já asi prohraju. Dobrý. Já jsem čekal, že se to odrazí ještě dolů. Bez spoťáka to půjde blbě. Poslední 4 levely. Uvidíme, co se stane. Ale pořád tam mám ty 3 tečky. Všichni, oba máme. A v té mapě. To nevím, co znamená. To jako pak teprve ten, kdo prohrál, tak ztratí jeden život. To by byla hrána hodně dlouho teda. Se to nějak rozlítává. Bonusy jsou tam furt všechny. No, to byl skoro spoťák. Ne, ty mi ho neber. On má lepiče. Hubu. To je dobrý, protože on když má hubu, tak úmyslně míří na ty plošinky. To je dobře. To se mi líbí. No počkej, teď míří na spoťáka. To ne. A ztratil lepiče. Protože už to tady nevybourá. Ježíš, to je pako. Teď on nepotřebuje spoťáka vůbec. Tě to počítač, on to vidí všechno. Jenom já potřebuji vidět. Takže 3 věci, co se tady mají vybourat, ale pořád si říkám, že vlastně vybourat nechci, no, protože ten UFON je horší. Když tady takhle dlouho přežiju, tak on chcípne, bych řekl. Teď už jsem si myslel, že je to ono. Tak nějak dlouho tam čekal, že nikam nešel. A nakonec to vybral. Tak. Vezmeme si rakety. A zničíme to a dáme tam teda toho UFONa, no. Tak sebrali mi rakety, bohužel. A teďka musím doufat, že se náhodně trefím do UFONa. Ještě k tomu ten UFON náhodně mění směr, takže i kdybych mohl pořádně mířit, tak to nebude lehký. Tak teď jsem myslel, že už ho trefil teda.
Fone, umři. Umři mojí rukou. No, proč? Proč to nevyšlo? A nebo umři aspoň ty počítači. To bude jednodušší. To bude bez rizika. Tak, správně jsi to pochopil. Do prčic. Zase já jsem věděl, že je to pozdě. Tak, a je to tam. Konečně obarvím kouli na modro. Pořád nevedu. No, to vemu takhle. Tudy. Takže co bych si vzal? Raketu. Vemu si raketu. Já jsem ji netrefil. Resetovač jsem trefil. Balon, který resetuje power-upy, podle mě. Když nikdo žádný power-up neměl, to bylo opravdu chytrý. Ale zase jsem si to připravil do budoucna. Až budu mít něco, co potřebuji, aby mi nevyresetoval, tak má smůlu. On mi vzal rakety, to je dobře. On bude umět mířit. Sice tady bude dělat bordel, já nic neuvidím. Ale aspoň bude něco trefovat. Střílej, prosím tě. Potřeba toho spoťáka si vzít aspoň. Když už tady nic nevidím kvůli těm raketám. On nestřílí, má ještě vůbec. On asi nemá. Co s ním má provést? Au. Ještě mi se žere spoťáka, no jasně. To je jediná kostička z milionů a on si vybere zrovna jí. Huba. Mám lepiče. To jsem si nikdy moc neužil, tak si to teď užiju. Vedle, jo. Tak trošku níž. Tak, už je to ono. No, tohle teda, nevím, sakra, ono se mi to odstřelilo samo. Ale pič taky není blbej. Pokud se dokážu trefit, což se nedokážu evidentně. Trošku sem. Teď, dobrý. Tady. Teďka úplně do rohu bych to dal. Jak to? Proč to letělo takhle blbě? Úplně nahoru, ale úplně do rohu ne. Tak. Teď mi to sebral lepiče, samozřejmě. Tak, a teď už je zase jenom o ufounovi. A já mám nevýhodu, že tady mám už dva fleky. To není dobrý. Musím trefit ufona, jinak nemám šanci, podle mě. Skoro. To se nepovede, toho trefí. Ono trefí spíš. No i to říkám. Trefil ufona. No. Poslední dvě planety, vajíčka, nebo co to je. Zdá, že je to čím dál tím plnější. To už nevidím vůbec nic. Ze začátku tam jich bylo pár. Těch kostiček a teďka celá zeď. Kde je? To má lepiče. Dobrý. Hezky je vybourávej, tak se mi to líbí. Ne. On si to resetoval. Ježíš, já na to ještě čumím. On to poslal na ten reset, aby to neměl. To je pako. Já jsem tomu tak nemohl uvěřit, až jsem na to nezareagoval, pane bože. Tak podle mě stejně už vyhrát nemůžu, myslím na body. No i když na body možná. Možná kdybych teď vyhrál a pak vyhrál, tak by to možná ještě šlo, ale to se asi nestane, když už mám dva fleky. Dejte mi ty rakety aspoň, já tady můžu něco dělat. To je jediná věc, kterou dokážu mířit, kromě lepiče. No, tak to už nedoženu. Poslední level. No jo, je to tady zazděný úplně celý. Wow! No, jsem to neviděl. Kde je? Já ho nevidím, tady dole.
To nebyl dobrý začátek, jak hrát poslední level. Teď se musím pekelně soustředit. Nechat mu nic. Spotter. To už jsem dlouho neměl. Tak teď nemá šanci. Teď přesně vím, kde mám být a nemusím to vidět. Co to tam vymýšlí? On není schopný střelit? Ne. Oni mi dali rakety. Jsem za jeden zátah trefil. No ještě mi to vyresetuje. Nebo že ten reset, to bych měl nejdřív se toho zbavit a pak si vzít rakety. Nebo cokoliv. Už jsem si myslel, že to mám. Že já to nemám, že oni mi to stejně toho ufona seberou, i kdybych to všechno vystřílel, že to je úplně jedno. Naopak u toho ufona je to těžší. Malé piče. To těší tím, že to nezávisí na mě. Tady, když dostatečně dlouho hraju, tak on zblbne a nechá mě vyhrát. Tady si to už nevyresetuješ, takže jdeme k ufonovi. No. A teďka okamžik pravdy. Komu to půjde? To mělo být trefené, sakra. Ne. Už jsem to viděl bledě. No, sakra. Proč se to zvedlo? No, proč se to zvedá? Já nechci. Po té zdi to má líst. Ufon taky leze po zdi. No, tak jsem háj. Jsem úplně v háj. A proč on to střílí po mně a ne... Jo, dobře, to je vlastně. Že to nestřílí po ufonovi. Co mu radím ještě, ježišmarja. To tam vlastně musí být naschvál, jo, kdyby to střílil úmyslně po ufonovi. Na začátku, tak je to jasný, že je po mně. Tam naschvál doprogramovali, tak to je zase dobrý, že nejsou tak blbí. Že on to tady vlastně asi taky odpinkává na náhodu. Jediný, kde míří, jsou možná rakety a jinak lepič. Já tomu uhnu, já jsem myslel, že to ještě bude pojede nahoru, no tak co se stalo. Tak já jsem dostal nějaký body, on dostal body za ten level A. Game over. A proč dole byly ty tečky barevný? Zajímavý. To je volňostroj asi. Má skoro dvojnásobek. Mám odmáčknout už, nebo co? Či to tam nechám, kdyby tam bylo ještě nějaký hodinový video. To tam asi nebude, no. Dobře, tak to odmáčknu. No to je všechno. Ale já můžu pokračovat, jo, cože? Máčkni A nebo B, abych pokračoval. Jo, to je jako pokračoval takhle, ne, abych se připojil. No to jsem to ale zapnul, to nechci. To je pauza, ne. Pauza, ale klipnout to z toho nejde, takže z toho se nedá dostat, jo. Vypadá to, že ne, z toho se nedá dostat. A hlavně já tady ani nemůžu prohrát. Já jenom prohrávám ty jednotlivý kola. A až je prohraju všechny, tak je teprve konec hry. No, takže co bych k tomu řekl? Je tam k takovýhle logický, řekněme, hře, nebudu tomu říkat sportovní, tak je tam takový příběh speciální, galaktický. To teda jako by nemusel být, ale ten je podle mě pomalu propracovanější než ta samotná hra.
No a já jsem chtěl ještě zjistit, co... Jo, to už jsem zjistil, co dělá ta koule, ta, ten míč. To je to, že to resetuje ty power-upy, co máme, no. Už na to jsem přišel. Teda doufám, že to je ono. Na to jsem přišel. Jo, to resetuje, voko je spotter, ukazuje, kam doletí míč. Žába jsou rakety. To teda nechápu. Proč tam není raketa a proč je tam žába? A huba je lepič. Že to mám přilepený na palce a můžu to odpinknout, kdy chci. Nebo po chvilce. No takže je to takový tenis, neboli squash asi, když to tak nazvali, tak to bude asi squash. Takový antigravitační. S tím, že v prostředku si vybourávám tady ty kostičky a když si vybourám všechny, tak tam přijde ufon. A kdo ho trefí první, tak ten vyhrál. Nápad zajímavý. Docela je to hratelný. Ovládá se to dobře. Akorát, že problém mám s tím mířením. Já jsem se snažil naučit se to míření, zkusit ho nějak využít, ale nepodařilo se mi to. Protože já bych čekal, že když tu pálku, že když to odpinknu vrškem té pálky, takže ten míček poletí spíš nahoru někam. Ale ono je to přesně obráceně. Že když to trefím tím horním vrškem, tak to letí dolů. A když dolním spodkem, tak to letí nahoru. Což je úplně obráceně. A doleva doprava to samý. Takže to jsem nedokázal využít. A navíc i tak to je takový nějaký. Jo? Takže někam s tím mířit, i kdyby to bylo správně prohozený ty strany, tak někam s tím namířit, kam chci. No to teda nevím. Jediný, čím jsem dokázal mířit, bylo, když jsem měl toho lepiče a přilepený ten míček na tom a potom to vystřelit, tak to bylo dobrý. To se dá ale využít stejně jenom na ty kostičky. Na toho nepřítele ne, ten si vybere, co on si zamane. Jo. Takže když já vyhraju, tak to není tím, že jsem trefil se někam tak chytře, že to nevybral, ale že prostě on naschvál mě nechal vyhrát. No a potom tam mám toho spotera. To mi ukazuje, kam ten míček od toho nepřítele vlastně doletí. Já to nemusím tady vypočítávat, kde to mám odbouchnout, ale rovnou si zajedu na to místo a jenom čekám, až tam doletí. Pak je tam ten reset těch power-upů, to když kdokoliv sebere, tak aspoň předpokládám, co jsem z toho takhle vyvěštil, tak obou hráčům zmizejí všechny power-upy, co měli, nebo všechny ten jeden, protože můžu mít jenom jeden na jednou. No a pak jsou tam rakety. Ty jsou taky dobrý. To střelí raketu, sice jsem nepochopil, to zaměřování je trošku horší. Protože někde jsem viděl jasně kostičku. Střílím tam rakety, střílím, nic, nevybouchne to. Asi když se netrefím, tak to nevybouchne. To je možný, no. Když jsem měl pocit, že to vybouchne i někdy, když se netrefím. No ale jak je to takhle izometrický a šikmý a jako 3D, tak se blbě míří, ale pořád to nějak jde se naučit. Horší je to, že ten výbuch je takový obrovský, že to překraje všechno a já pak nevidím ten nepřátelský míč, takže musím dávat hroznej bacha na to, kam on střílí a pak si někam jenom tak šoupnout raketu a doufat, že to něco trefí. Protože jak se moc zaměřím na to míření s tou raketou, tak pak ten balon mě trefí. Nebo balon, no trefí mě, ale jakože ho neodpinknu. No to jsou všechny power-upy. Který jsou tam vždycky všechny. Asi je teda dobrý, že použít nějakou taktiku, že nejdřív vzít ten reset a pak si vzít to, co chci, aby on mi to nemohl resetnout. Jenže to bych musel mířit. Jo. Takže tohle si můžu určit tak maximálně, když začínám a mám míč na svojí straně. A můžu to tam vystřelit. To pak si můžu vybrat. Ale jinak potom celá hra je o náhodě, podle mě. Kam ten míč lítá. O náhodě není teda to, jestli ho vyberu nebo ne. I když občas je to dost nepřehledný, oni jsou tam sice stíny u toho míče, na zdi i na zemi. Takže to pomáhá k tomu, abych viděl, kam ten míč vlastně se v tom 3D prostoru pohybuje. Ale občas jsem to taky neodhadl. Občas jsem si myslel třeba, že se ještě odpinkne a on už dávno proletěl a zabil mě. A nebo zase jsem si myslel, že se neodpinkne, on co odpink, jo, jinám. Ale celkově je docela hratelná hra. Zajímavý, že čím dál jsem v těch levelech, tak tím plnější je ta obrazovka, takže míň toho vidím před sebou. Takže jako celkově dobrý, no. Jediný, co bych tomu teda vytknul po hratelnostní stránce, je to, že
se to prostě nedá, nedá se tam mířit, podle mě. Úmyslně, abych někam to odping a chtěl se tam trefit, ne. Já jsem tam snažil jsem se to tak dělat, vůbec nikam to nevedlo a nakonec jsem to hrál tak, že to prostě jenom odpinknu a doufám, že to někam odletí, kam chci. Stejně tak u toho bose, u toho ufona, tak tam je to úplně o náhodě, když nemůžu mířit. Ještě to tam sebere všechny power-upy, takže pokud už měl rakety nebo lepiče, tak nemám. Takže tam to taky odpinkávám jenom, jenom prostě abych to vybral. A jestli to trefí toho ufona, to je o náhodě. Jestli on trefí toho ufona, to je taky o náhodě. Takže tam prostě jenom čekám, kdo vyhraje. I když udělám všechno dobře, i když vyberu všechny míče, tak prostě čekám, jestli náhodou on netrefí toho ufona dřív, a když jo, tak jsem prostě prohrál. To jako není úplně nejlepší. Ale jak to vyřešit jinak, když tady nejde zaměřovat? I kdyby šlo, tak já nevím, jestli tím zaměřováním by mi to pomohlo, protože ten ufon tam lítá jak blbej. Občas na začátku, když můžu odstartovat ten míč, nebo když umřu a mám rozehrát hru, tak tam je podle mě největší šance trefit toho ufona, protože on od někaď jde a já tam už můžu čekat a vystřelit ten míč, aby ho trefilo. Akorát se mi to, myslím, že nikdy nepovedlo. Ale to by byla asi také jediná šance, co bych mohl ovlivnit. No, jinak těžko. No to je vlastně celá hra. Já jsem si ještě myslel, že pomocí těch výher a proher na té mapě s těma planetama, nebo co to je, že tam na něčem závisí. Ta poloha těch mnou obarvených a těch jeho. A třeba závisí, ale nevím. Vypadalo to, že ne. Takže, že by to tam bylo jen tak prostě. Stejně tak jako ty tři barvy dole na té mapě, o který nikdo nepřišel. Jsou tam furt tři. Tak jenom asi jako efekt, nebo já nevím proč. No a k tomuhle druhá půlka hry je ten příběh. A ty animace, co se děje potom po dohrání hry a tak. Si dali podle mě skoro i víc záležet na tom příběhu a na těch efektech okolo, než na té samotné hře. Ale jako co tam víc vylepšovat, maximálně to míření. No. Kdyby to míření šlo udělat, nebo bylo udělané tak, aby se dalo mířit, aby to bylo ještě mnohem lepší. Aspoň bych mohl, stačilo by to přehodit, aspoň, a už něco bych tam mohl se snažit dělat, ale takhle vůbec. A to zkusím odmáčknout. Tak startem. Tak ještě odmáčknout. Ne, tak tady asi musím opravdu čekat. Což je divný, minule jsem to odmáčk. Tak asi se mi to zdálo, no. Ještě se tady můžeme podívat, jestli to něco ukáže, ale podle mě tady žádný demo ukázaný nebude. Hlavně mi to nic neprozradí, že jo, protože tady všechno vím. Ale mohlo by mi to ještě napsat. To bylo asi ze začátku, že by to mohlo pustit to demo, nějaký to intro. Což je tohle asi. A napsat ty power-upy. Jestli opravdu ten reset dělá reset, ale co by dělal jinýho, to nevím. 2810. Bojový hry, nebo váleční hry. Nějaká olympiáda, nebo co. Planetární federace, RoboSquash. Tady budeš soutěžit pro ovládání planet a ovládnutí galaxie. Tímhle, jo. Zajímavý. No, power-upy, ať se podíváme ještě. Teď, když už vím, o co jde. Jo, zvětší to pálku, jo. To jsem si teda vůbec nevšiml. A jak to, že tady to ukazuje takhle? Columns? Sloupec, když udělám, tak dostanu bonusový body, jo? Aha. A nebo řádek tam byl ještě. Tak přece něco tam je s tím. Mhm. A hele, teď jsem si vlastně mohl vybrat ještě ten level. Demo mod, hele, on nás to ještě naučí. Ano. Tak to ještě zkusím. No co mi to tady chce ukazovat? Tady mi to nic neukáže, že se takhle hraje, no dobře. Já se na to, do toho pustím. Tady si vyberu. Insane si vybereme. Šílený.
si vyrá von. Máte toto samý. Kde? To je jenom, že rychleji šlítá míč. A jo, zvětšilo mi to pálku. Nebo síťku, nebo co to je? No jo, tak. No ale jak to, že když on to sebral, tak já jsem přestal mít rakety. Tak on by měl větší pálku. No nevím. No každopádně to je všechno, takže já tomu dám hodnocení průměr. Protože ovladatelný to bylo docela dobře. Trošku mi tady vadí to, že musím odehrát vlastně všechny tady ty levely, abych skončil hru. A když se mi to na začátku pokazí, nebo mi to nejde, tak stejně jsem nucený to furt dohrát, abych mohl začít znova. To je škoda. No ale jak, jako v pohodě, no. Takže vytknul bych tomu, jak jsem říkal. To, že tam nejde mířit. A potom nějakou tu grafiku těch power-upů. To je podle mě nesmysl, jako proč je tam žabák. Vlastně jenom ten žabák. No a na konci je ten náhodný boss, no. Tam je to o ničem. Takže já to vypínám. A budu losovat hru příště, která se bude hrát. Takhle jsem to chtěl poskládat, tu větu. Ten robot squoše. Ne, co se mi to stalo? Robot squoše. Odmazat. Odstranit řádek. Tak tady snížíme počet posílení. 27. Tak vylosujeme, nevylosujeme. Ono to furt nefunguje, tady to losovadlo. Takže já jsem si tady připravil jiný. Ježišmarja. Tady se to musí vložit, tady se to musí přidat. Jo, tady se to musí roztočit. Tak z jaký platformy? SNES. Takže bude to SNES. Tohle to zase dan. Já se to radši skopíru. Tam pak nějaký výsledky by tam měly být pohromadě, ale jsem to moc nestudoval. Dan. Tak. Takže teďka si vemu SNES. Kde pak to máme? Tohle to vymazat. Tak. Tady si dáme file nechci. Tady nějaký import. Ale to radši smažu. A to nesmažu. Existující jsou needitovatelný. Ježišmarja, tak mi to vymažte nějak. Remove. A teď tam nebudu mít tu historii, že jo. Tak to nevadí. To dám sem. Přidám. No, pěkný. Já jsem si tady původně zkoušel největší seznam her z té Amigy, to je 3800 her asi. To trvalo asi půl minuty, než se to tam načetlo. A nebylo tady už vůbec nic vidět, to byl takový abstraktní obrazec. Tak tady je jenom 426, no to je pohodička. Takže jdeme vylosovat hru, kterou budu hrát ze SNESu. Jo, vidím to tam. Tuf and Uf. Tak to neznám. Tuf and Ufa. A ještě dva náhradníky. Nevím, co to znamená tady to. Takže první náhradník. Tuším, že to bude nějaká plošinovka, kde bude hrát Tuf a Uf. Ale asi ne. Ale plošinovka bych řekl, že to bude. Takže první náhradník. Ježišmarja, co to je? Archer McLean's Drop Zone. To zní divně, protože tohle zní jako nějaký střelec s lukem. Tohle zní jako závodní hra s formulema. A tohle zní jako nějaká válečná hra. To je zajímavý název. A druhý náhradník. Tady. Jsem taky nejdřív nemohl najít místo, kde se to roztáčí, tohleto kolo.
Super Bomberman 5. To se mi nějak nezdá. Bomberman 5, že by měl 5 dílů. To mi zavání zase nějakou čínskou kopií. Ale uvidíme. Já se teda ještě tady podívám, tady jsem někdy předtím tady nějak si zobrazil tu historii celou. Což asi ne. Tady. Já nevím, jak jsem to udělal. Co je tohle? Tady, výsledky. Aha. To jsou nějaké moje pokusy od předtím. A potom je tady tohle, tak dobrý. Hm? Takže. Já budu hrát TUF, ENUF. Nevím, co to E je. Jako E, jako zkrátka ANT, jako A. TUF, ANUF. Jestli to budou nějaký dva pišišvorové. Plošinovka s dvouma pišišvorama by to mohla být. To jo. A tady se můžete podívat na odkaz, kde mám seznam všech videí. Je to i pod videem jako odkaz. Případně si můžete pořídit nějakou odměnu a posílit nějakou platformu, případně hru na přání a dostat tady odznak, jako mají tady ty dva podporovatele, s nějakou unikátní věcí. Imaginární samozřejmě. No a já budu hrát TUF a NUF, bych si to přeložil, to E. Někdy se zkracuje jako N. Ne, někdy se zkracuje jako jenom N. A někdy E. Já nevím, proč to nemůžu napsat normálně AND, jako A. TUF a NUF. Podle mě plošinovka. Určitě, jo. No, i když ono to může být cokoliv, no. Ale přijde mi to takový, jako nějaký chlupatý zvířátka. A uvidíme, no.